Je mé rozhodnutí správné? I to může být další v hlavě otázka a já vás u ní vítám. Ať se ta pochybnost o správnosti rozhodnutí týká čehokoliv, vezměte v potaz to, že vás to rozhodnutí uvolní nebo uvolnilo. Nebo už jen to, že jste došli k tomu rozhodnutí, bylo úlevné. Uvolnilo cestu k životu, k létu, ke slunci, k nějakému podporujícímu čemusi, co vás se doslova, když se dívám na tu kartu, přeneslo přes louku, dalo vám koně. Prostě je to velká podpora v tom, že nejenom víte kam a jste podpoření, víte skrze co. Je tam ten kůň pod zadek a na něm se teprve posunete v životě kupředu. Jestli to bylo správné, jestli to takhle je, tak je velká pravděpodobnost, že to rozhodnutí bylo správné. Konečně jste se v něčem podpořili. Konečně díky tomu rozhodnutí přijde třeba i nějaká podpora zvenčí. Takže je-li tu otázka, jestli to rozhodnutí bylo správné, možná ano, v případě, že to bylo rozhodování těžké a dlouhodobé, tam ta úleva je až hmatatelná. Rozhodování, kde jste museli výrazně upřednostnit jeden faktor, buď rozum nebo srdce. Nešlo to kompromisem, protože něčeho už bylo tolik, že to muselo naprosto logicky jít v tuhle chvíli už jen tím jedním způsobem. Pak ano. Nemusíme čekat, že to slunce a louky budou stále rozkvetlé. Ono se zdá, že se sice něco velmi uvolní, ale zároveň nám tu zůstávají nějaké výčitky nebo útoky zvenčí. To tady ještě zůstává, ale tady bude důležitý ten posun vpřed. I ty další karty naznačují, že se nám uvolňuje cesta, a to je zajímavé, k lidem, k souvislostem, které jsme dosud nechápali. A přichází pocit až takového nového, svobodnějšího a smysluplnějšího života. A pak ta brzda, ty výčitky a minulost může mít zcela jiný nádech, jako že se sice něco objeví v myšlenkách či z okolí, ale bude to činit kontrast s tím, co se nám uvolňuje. A možná zjistíte, že už vám vůbec nestojí za to se do toho vracet. Nebo že co jste tehdy ztratili, se vám vrátilo. Nebo že ta oběť z minulosti se vyplatila. Nějakým způsobem nám tady po realizaci toho rozhodnutí ještě zasáhne ta minulost. Ještě nás pozve zpátky. A buď z nás bude chtít přitáhnout, nebo nám bude chtít jenom ukázat, že do ní už opravdu nechceme. V něčem se ukáže tak jako pravdivěji, protože my už budeme stát na trošku jiném místě a uvidíme ji z trošku jiného úhlu pohledu. Tak já vám přeju, ať to tak je a ať jste tedy pryč a volní a rozhodujete se jenom a jenom správně.